Milé děti, přišli jsme sem proto, že dobře víme, jak moc vás zajímá práce pohraničníků. Den je krásný, den je krásný, den je krásný. Co jsou to za rodiče, čoupusti a malé dítě? Den je krásný, chceš každou hranicu se dá prejst, ale nemusíš vědět, kad je. Koho zastrelili? Pohraničiari zastrelili tých Poliakov, čo sme ich počuli. Nech chlapec vie, kde žijeme. Vieš, kam pôjdeš, keď babka a detko zomrú? No kam? Rovno z pohrebu do detského domova. Ale ja sa nechystám zomrieť. To nemôžete takto chlapce na miernych zdierných zobrať. Chodorite. Čo keby som ti povedal, že pod Moravou existuje tunel? Keby ten tunel existoval, tak ťa ja osobne zavediem k rodičom. Šťastie je náhoda, čo ty máš šťastie. Ako si sa sem dostal, chlapče? Ještě vám chci říct, že jsme pro vás založili oddíl mladých pohraničníků a bereme i děvčata.